Ahoj, dnes se podíváme na batoh Frontier Outdoor od firmy Condor. Batoh má objem 20 litrů, hmotnost je zhruba 1,4 kg a vyroben je z 500 denier kordura nylonu. S popisem začneme na zádech. Ramenní popruhy jsou polstrované 3/10 anatomicky tvarované, opatřené jednak průvleky pro zajištění hadice hydratačního systému, plastovými D-kroužky pro přivedení karabinek nebo drobné výstroje. Máme zde také hrudní popruh, který je elastický a výškově nastavitelný. V případě potřeby je možné popruhy rychle rozepnout a batoh shodit ze zad. Bederní popruh je jednoduchý, nepolstrovaný, spínaný Fastex přeskou. Pokud byste ji nechtěli používat, dá se z batohu odmotat a dát stranou. Záda jsou polstrovaná, teď už nikoli v klasickou 3D síťovinou, ale pěnou s předtvarovanými žlábky, které zlepšují cirkulaci vzduchu. Máme zde zachovaný středový kanál pro odlehčení páteře a pro další zlepšení cirkulace. Ve spodní části máme zpevnění pomocí umělé kůže. Stejné zpevnění je na celém dnu batohu a také na přenášecím madlu. Přímo v zádech máme jednu plochou přihrádku určenou pro hydratační vak. Co bych chtěl zmínit, tak záda jsou zpevněná pomocí plastové desky, takže se nemusíte bát, že by vás přenášený náklad tlačil do zad. Máme zde teď uchycený tady vak 3-litrový od firmy Source. V horní části máme jedno očko a dvě poutka se sucháčem pro zajištění různých typů hydratačních vaků. Vyvedení hadice je tady nahoře mezi ramenními popruhy. Přenášecí madlo už jsem zmiňoval, co mohu dodat, po stranách další dva plastové D-kroužky, třeba na karabiny. Na stranách batohu máme dále vždy po dvojici kompresních popruhů, které můžete použít jednak pro stažení batohu, pakliže není naplněný, případně pro fixaci deky nebo karimatky na bok batohu. Máme zde také modulární vazbu standardu Pulse nebo chcete-li Mole. Tu můžete využít pro připevnění dalších sumek nebo třeba nože, jako je tomu na této straně. Samozřejmě jste omezeni šířkou klipsu, tak aby se vešel do vazby. Dno batohu je jednak zpevněné, to už jsem říkal. Máme zde také několik poutek pro provlečení ústrojových řemínků, takže zde můžete pak zafixovat třeba spacák nebo karimatku. Na přední straně máme další vazbu standardu Pulse a poměrně velký panel sucho zipu pro vaše velcro nášivky. Je zde také kapsa, která odpovídá zhruba panelu se suchým zipem, která je uvnitř potažená jemným flaušem, to znamená, nemusíte se bát, že byste si poškrábali telefony nebo třeba brýle. Batoh má dvě komory. Přední, menší, má v sobě jednoduchý organizér. Máme zde celkem 4 přihrádky na psací potřeby. Jednu o něco větší, třeba na notes. A pak na střídačku jednu uší a dvě širší. Tady mám tablety na čištění vody. V této širší klíče uchycené pomocí plastové karabinky, tak aby se nestratily. A úplně vzadu čokoláda. Ve spod je ještě malá přihrádka ze síťoviny, uzavíraná zipem. Teď tu mám uložené popruhy, které se k batohu dodávají. Jsou to vlastně ustrojovací řemínky, které můžete provléct třeba do dna batohu, do poutek, která jsem již ukazoval. Proti organizéru máme o něco větší kapsu ze síťoviny, opět uzavíranou zipem, rozměrově použitelná třeba na velkou lékárničku.
do hlavní komory se můžeme dostat dvěma způsoby. Buď to dvoucestným zipem, který sahá až ke dnu batohu, případně pokud se chceme dostat pouze přihrádce pro notebook, máme zde další vstup blíže zádům, který se neotevírá až ke dnu, pouze takto zhruba do třech čtvrtin a můžeme se dostat také přenášeným věcem. My použijeme hlavní vstup, takže otevřeme kompresní popruhy, abychom se do komory snáze dostali. Tak, uvnitř mám uložený britský thermal smog. A na straně blíže zádům máme dvě přihrádky, obě jsou polstrované, jedna je kratší, jedna hluboká, určená, jak vidíte, třeba pro notebook do velikosti zhruba 14 palců. To je na této straně vše. Proti přihrádkám na elektroniku máme jednoduchou nepolstrovanou přihrádku, třeba na dokumenty formátu A4. Můžu vám takhle ještě ukázat, jak to vypadá, když použijeme druhý vstup do komory. Tak, teď můžeme všechno pozavírat. A popis batohu je u konce. Tohle byl tedy batoh Frontier Outdoor od firmy Condor a někdy příště. Ahoj.